T je stadion Brno, je krasobruslařský klub s více než 50 letou působností. Vychoval několik účastníků olympijských her, medailisty z mistrovství Evropy i krasobruslařské mistry světa. Je jediným klubem v České republice specializovaným na krasobruslení, který má svoji vlastní sportovní halu. Toto kluziště za námi je majetek v Tejesternon Brno. Jsou tu závodníci, kteří již mnoho let se připravují na svou kariéru. Máme tu asi 80 závodících od dětí až po dospělé. A na tomto stadioně vyrostla celá řada vynikajících reprezentantů. Je to sport velice náročný, ale zase je krásný. Je to velkou trpělivost, protože na každém tréninku se padá a padá a padá. Závodníky, které vidíte za mnou trénovat, tak čeká velice náročný sportovní život, protože trénují převážně dvakrát denně. Rodiny se tomu musí přizpůsobovat, nemohou jezdit na dovolenou, kdy chtějí, nemohou víkendy trávit na chatě, protože tady se trénuje i v sobotu dopoledne. Rodiče i děti obětují tomuto krásnému sportu opravdu hodně a tělovýchovná jednota poskytuje veškeré možné podmínky, aby děti dosáhly svých cílů, svých snů. Děti si mohou v hale zazávodit, a to i za účasti krasobruslařů z celé České republiky. Nebo si mohou přijít zabruslit jen tak pro zábavu během akcí, které se v hale konají. Mezi nejoblíbenější patří velikonoční, vánoční a silvestrovské bruslení a také karneval na ledě. Uspořádat takový závod, jako tady probíhá právě dnes, zhruba pro 150 dětí, je pro nás opravdu velkým závazkem. Snažíme se o profesionalitu a myslím, že se nám to dlouhodobě daří. Ceny vítězům předal starosta městské části Brno Střed. Jsem rád, že právě v naší městské části máme sportoviště, které už desítky let nabízí možnost sportovního vyžití pro takové velké množství dětí jako tady. Halu T je stadion Brno využívají i další sportovci z jiných klubů Jihomoravského kraje i z celé České republiky. Je zde detašované pracoviště sportovního centra mládeže a jako své jediné tréninkové působiště mají tuto halu i dva brněnské kluby synchronizovaného bruslení, Ice Club Brno a Skating Club Brno. Skating Club Brno začínal se svým synchronizovaným bruslením jako vlastně první skupina v České republice už kolem roku 1993 tady na tomhletom stadionu, protože tady jsme to zázemí našli ideální. I pro nás, jako pro skupinu, která má na tom ledě hodně samozřejmě dětí v jednotlivých výkonnostních kategoriích a spolupráce s TJ Stadion Brno je pro nás velmi příznivá. Můžeme nabídnout vlastně krasobruslení jako sport i dětem, které z nějakého důvodu nechtějí bruslit jako solisti, nebo se k tomu krasobruslení dostanou v pozdějším věku. V té historii, kterou my máme, už jich bylo určitě víc než 100 a nabízíme tuhle možnost i vlastně dětem z TJ Stadion Brno. Do TJ Stadion Brno nepřichází jen hotoví závodníci, ale sám klub si vytváří svoji základnu po celá desetiletí pořádáním kurzů bruslení, které ročně navštíví přes 300 dětí. Snažíme se, aby děti sem chodili rádi, to je první podmínka. A kromě toho, že se přijdou povyrazit, tak by se měli taky něco naučit. Ale pokud bude splněna ta první podmínka, že sem přijdou rádi a těší se na let, tak už to hravě tu druhou podmínku splníme. Snažíme se, aby děti byly zařazeny do skupin jednak podle věku, ale taky podle výkonnosti, aby vždycky to pro ně bylo motivační. Aby si každý připadal tady stejně důležitý a máme z toho velkou radost, zvlášť je to největší odměna pro nás, když ty děti se vrací. Od konce roku 2016 se zde konají každé pondělí kurzy bruslení pro handicapované děti ve spolupráci s nadačním fondem EMIL. Jedná se o žáky ze střední školy FD Roosevelta pro tělesně postižené.
My jsme velice rádi, že vedení té Stadion Brno se rozhodlo s námi zrealizovat, myslím si, že je velice unikátní projekt, a to bruslení pro handicapované. Teď zrovna tady vidíme žáky ze školy Rooseveltova, jak trénují na své představení velikonoční. Ty mají možnost tady pravidelně trénovat pod vedením velice profesionálních a šikovných trenérů, to je Stadion Brno. Mají tady vytvořené skvělé podmínky a my jsme jim za to opravdu moc vděční. Město Brno finančně podporuje provoz této ledové sportovní haly pro to, aby zde široká veřejnost i špičkoví sportovci mohli sportovat. Zároveň jsme velmi rádi, že nadační fond Emil se domluvil zde, zde je stadion. My jako město Brno tomu velmi fandíme a zároveň děkujeme stadionu, že toto umožňuje. Je jasné, že sem děti jezdí velice rádi. Určitě to není jenom proto, že by se ulili ze školy, ale baví je to a většina z nich má v podstatě první příležitost bruslit pod vedením nějaké trenérky a na takovým kvalitním ledě. Líbí se mi tady. Líbí, dneska jsem tady po druhé. Líbí se mi tady hodně, ráda bruslím. My jsme velice rádi, že tuto možnost mají naši žáci. Město Brno se snaží být jakýmsi prostředníkem mezi sportovišti, no, majiteli sportovišť a sportovními kluby, které združují handicapované sportovce tak, aby vlastně bylo dostatek místa, prostoru sportovat a zároveň, aby handicapovaní dostali v těch jednotlivých sportovištích svůj čas, svůj prostor. To, že je hala v provozu každý den, včetně dopoledne, dává dětem ze základních i mateřských škol možnost absolvovat zde hodiny tělesné a pohybové výchovy a výuky. Tohoto zázemí stadionu využívá vícero brněnských škol a školek. Základní škola Křídlovická, Brno, jsou to děti prvního stupně naší školy, první a pátý ročník. Spolupráce s Krasohalou je už letitá a dle soudu mých kolegyň je ta spolupráce od jak živa. Máme tady všechno, co potřebujeme, ledovou plochu, sociální zařízení, šatny a samozřejmě vstřícný přístup při řešení jakýchkoliv problémů. Myslím, že to je oboustranná záležitost. Naše děti se velice těší na bruslení, my samozřejmě tu výuku střídáme i s plaváním, takže si myslíme, že v době, kdy prostě zájem o tělovýchovné aktivity klesá, že to je prostě báječná záležitost a využívají v plné míře a děti soudě podle toho, jak jsou vybaveni, jak ráno chodí do školy a jsou natěšení, myslím si, že je to prima záležitost. A dokonce i studenti dvou fakult Brněnské Masarykovy univerzity již celou řadu let využívají výborně připravený led brněnské haly. Zde si zdokonalují bruslařské dovednosti, patřící k základům všeobecné sportovní zdatnosti, kterou budou potřebovat ve svém budoucím povolání. Fakulta sportovních studií Masaryku univerzity tedy má dlouhá léta kurzy základu bruslení a ledního hokeje, s tím, že v bakalářském studiu mají základy bruslení a některé základy ledního hokeje a krasobruslení a v navazujícím magisterském mají didaktické výstupy, kde se na svých spolužácích učí učit. I když tato hala je víceméně krasobruslářská, tak na ty naše účely výukové je plně dostatečná a my tady máme výborné zázemí a po dobu dneska už více než 20 let toho zázemí jsme spokojeni a nemáme důvod nic kritizovat. A co přeje svému mateřskému klubu bývalá olympionička a dnes především maminka a trenérka? V roce 2016 tělovýchovná jednota Stadion Brno oslavila 50. výročí založení. Já bych chtěla do dalších 50 let popřát těm stovkám dětí, které zde bruslí, aby navázali na své předchůdce a získali třeba i titul mistru světa, anebo si bruslili jen tak pro radost. Teje Stadion Brno si uvědomuje, že při práci s dětmi a mládeží je třeba nejen zajistit bezpečnost, ale dbát i na jejich mravní výchovu. Také proto jsme vydali naše základní principy a hodnoty, které ve své činnosti prosazujeme a na jejich dodržování přísně dohlížíme. Teje Stadion Brno děkuje všem soukromým i veřejným subjektům, kteří se podílí na podpoře fungování klubu, aby se toto jedinečné místo pro bruslení všech generací a výkonnostních úrovní dále rozvíjelo a rozrůstalo svým dosahem.